In our study yesterday, Ve včerejším studiu we began to discuss the study of Elder Terry, jsme začali diskutovat o studiu starší Terry, the study of the Sunday law. studiu nedělního zákona. We haven't actually looked at what she is saying, Přesně jsme se nezabývali tím, co říká, but rather I wanted to focus upon questions I have received ale spíše jsem se chtěl zaměřit na otázky, které jsem dostal já, about how I view what's going on both with her work and how people are responding in the movement. ohledně toho, jak se dívám na to, co se děje, jak s její prací, tak na to, jak lidé v hnutí reagují. So I want to continue that today. Proto bych v tom chtěl dnes pokračovat. But before we do that, Ale ještě než to uděláme, just want to have a recap of a question that we had yesterday chci jen zrekapitulovat otázku, kterou jsme dostali včera about institutions. a která se týká institucí. So don't know if anybody has looked at it or thought about it during the night. Tak nevím, jestli se na to někdo podíval nebo o tom přemýšlel během noci, And have either changed their mind or want to say something. a buď změnil názor nebo chce něco říci. Does anybody have any comments about the question related to institutions? Má někdo nějaké připomínky k otázce týkající se institucí? No? So is everybody happy with what we spoke about yesterday? Takže jsou všichni spokojeni s tím, o čem jsme včera mluvili? Okay, so I'll just Dobře. make a couple of comments. Tak já tedy jen dám na to pár poznámek, komentářů. So this was from Q&A number 1. Takže to byly otázky a odpovědi číslo 1 regarding institutions. týkající se institucí. So we spoke about dictionary definitions, Takže jsme mluvili o slovníkových definicích and I think we had something along these lines when we looked at what the word means. a myslím, že jsme měli něco v tom smyslu, když jsme se zabývali tím, co to slovo znamená. It's an organization or an establishment, Je to organizace nebo zařízení, and it's founded for, it can be religious, educational, professional or social purposes. A je to- That's religion, education, professional or social. a je to založeno, může jít o náboženské, vzdělávací, profesní nebo sociální účely. So I want to give some different words. Takže chci uvést několik různých slov. Foundation, Nadace, a center, centrum, academy, akademie, school, škola, university, univerzita, seminary, seminář, a society, společnost, an association, sdružení, a federation. federace. I appreciate some of these words might not translate well. Uznávám, že některá z těchto slov se nemusí dobře překládat. A fellowship, Spolek, a league, liga, like a football league, liga jako fotbalová a liga, league, like a football league. liga Leave that one. jako fotbalová A liga, union, svaz, a guild, like a guild of carpenters. Sometimes they cech call it jako a cech guild. tesařů, někdy se Some tomu of these říká words might cech. not translate well in your Některá z language, těchto I slov se understand nemusí that. dobře překládat ve vašem consortium. jazyku, chápu to. Nebo konsorcium, korporace. So these are all synonyms of the word institution. Takže toto jsou všechno synonyma slova instituce. Some elements of this organization that was established for these purposes. Takže některé prvky této organizace, která byla založena za těmito účely, It's often an official organization.
Je to často oficiální organizace and it has an important role in society. a má důležitou roli ve společnosti. It can be a church or it can be a parliament, which is essentially a government. Může to být církev, nebo to může být parlament, což je v podstatě vláda. A large company, Velká společnost, a place where people are locked away or confined. místo, kde jsou lidé zavřeni nebo omezeni. Can be on account of their age, their disability or a mental illness. Může to být z důvodu jejich věku, postižení nebo duševní nemoci. So that's one definition. Takže to je jedna z definic. To je první část. Second aspect or definition of institution Druhý aspekt nebo definice instituce is an established law or practice or custom. je zavedený zákon nebo praxe Example či of that zvyk. would be the institution of marriage. Příkladem může být instituce manželství. So we'll give some synonyms. Uvedeme tedy několik synonym. Convention. Konvence, It's the convention. konvence, Tradition. tradice, A rite. obřad, A ritual. rituál, Fashion. móda, Habit. zvyk, Routine. rutina, Policy. politika, The practice. praxe, A rule or a law. pravidlo nebo zákon. It can also be a well-established person. Může to být také zavedená osoba. And as I said, or a custom. A jak jsem řekla, nebo zvyk. So they're the two main areas of what an institution is. Takže to jsou dvě hlavní oblasti toho, co je instituce. And in Acts 27, Elder Tess was using definition 1 A ve skutcích 27 starší test používala definici první and in the study that was referred to yesterday, which was in Australia early in 2024, earlier this year, a ve studii, na kterou se včera odkazovalo, která byla v Austrálii na začátku roku what I 2024, simply did was use definition number 2. jsem prostě použil jen definici číslo 2. So when she used institution, she was speaking about an organization, Takže an establishment. když použila instituci, mluvila o organizaci nebo zařízení. And when I was speaking about institution, I used it in reference to custom, practice, rule or law. Custom, practice, A když jsem rule, mluvil o instituci, použil jsem i v souvislosti se zvykem, praxí, pravidlem nebo zákonem. Any questions? Nějaké otázky? So, if you do a bit of research, Když se trochu podíváte, if you look at society, když se podíváte na společnost, most societies have 5 social institutions. zjistíte, že většina společností má 5 společenských institucí. I don't know if people are looking or they already know. Nevím, jestli lidé hledají nebo už to vědí. What are the 5 social institutions that most countries have? Jakých 5 společenských institucí má většina zemí? Anybody? Někdo? Go ahead. Pokračujte. Marriage, friendship, Manželství, přátelství, rodiče, děti. Okay, so what you're Dobře. referring to are Takže to, o different čem mluvíte, relationships, jsou různé vztahy. and it's important to understand them in relationship to institutions, but they're not the institutions. Ale je důležité je chápat ve vztahu k institucím, ale nejsou to instituce. So the first one is family, Takže první je rodina, then the government, pak vláda, the economy, ekonomika, education, vzdělání and religion.
a náboženství. They're the major 5 elements that most societies have as institutions. To je 5 hlavních prvků, které má většina společností jako instituce. So I want to just give another way of expressing it, but it's the same thought. Chci to uvést jiným způsobem vyjádření, ale je to stejná myšlenka. So this was the definition that I was using. Takže to byla definice, kterou jsem používal já. Persistent and connected sets of rules. Trvalé a propojené soubory pravidel. They can be formal or informal. Mohou být formální nebo neformální. Understand the difference? Rozumíme ten rozdíl? Tomu rozdílu mezi nimi? Okay. Ano. That prescribe the behavior or the role of people. Která předepisují chování nebo roli lidí. They constrain your activity. Omezují vaši činnost. And they shape your expectations. Utváří vaše očekávání. So I'll read that again. Takže to přečtu ještě jednou. Persistent and connected sets of rules. Trvalé a propojené soubory pravidel. That prescribe your behavior. Které předepisují vaše chování. They constrain your activity. Omezují vaši činnost. And they shape your expectation. Formují vaše očekávání. So when you hear that, hopefully you can see that that is exactly in agreement with the message that we have. Takže když to slyšíte, doufám, že vidíte, že je to přesně v souladu s naším poselstvím. When you hear people speaking about how we should view things, how we should behave, how we should treat one another. Když slyšíte lidi mluvit o tom, jak bychom se měli na věci dívat, jak bychom se měli chovat, jak bychom se měli chovat jeden k druhému. So both the other 2 presenters yesterday, if you listen to their presentations, you'll see that they were talking about these issues. Takže oba dva přednášející, další přednášející ze včera, když si poslechnete jejich prezentace, uvidíte, že mluvili o těchto otázkách. Chování lidí je třeba omezit. That a message should shape or mold our expectations of decent behavior. Že by poselství mělo utvářet nebo formovat naše očekávání slušného chování. Že by měla existovat nějaká pravidla, jak se k sobě chováme. To je definice, která je standardní definicí, kterou jsem používal v lednu. So, the question arose of whether or not the church, the SDA church, and America are themselves institutions. Takže vystala otázka, zda církev SD 7. dne adventistů a Amerika jsou sami o sobě instituce, nebo ne. A já jsem naznačil, že nejsou. But what I don't want to do is to say that there was some mistake in the way it was taught. Ale co nechci udělat je říci, že došlo k nějakému omylu ve způsobu, jakým to bylo vyučováno. I think if you explained it in a particular way, you could show that the United States is an institution. Myslím, že kdybyste to vysvětlili určitým způsobem, mohli byste ukázat, že Spojené státy jsou institucí. Ale když to děláte, musíte si být jisti tím, o čem mluvíte. So as long as you're careful when you speak about the United States as an institution, takže pokud jste opatrní, když mluvíte o Spojených státech jako o instituci, I think that it's okay to do that. Myslím, že je to v pořádku. So the way you would do it, takže tak, jak byste to udělali, je tak, že
Že byste řekli, že zakladatelé Spojených států set up that, we'll call it an organization or a country, založili, budeme tomu říkat organizaci nebo zemi, pro dobro lidí, pro dobro společnosti. Takže když to necháte na této vysoké úrovni, zní to v pořádku. Ale v podstatě se pak odkazujete na vládu. Na to, jak vláda funguje. Pokud však tuto část vynecháte, můžete říci, že Spojené státy byly vytvořeny, aby konali dobro jako beránek. A pak v určitém okamžiku začne mluvit jako drak. Takže účel Spojených států se mění. Což je to, čemu říkáme ztroskotání. Jakmile se tedy začnete snažit pochopit, jak to vypadá, nebo co to znamená, skončíte u toho, co bychom nazvali institucemi země, což jsou ve skutečnosti 3 větve vlády. Dobře. Tak doufám, že to je takhle v pořádku. Máte někdy nějaké otázky? Takže když to shrneme, myslím, že je v pořádku říci, že Spojené státy ztroskotaly, že jsou institucí, která je organizací, jež byla vytvořena k tomu, aby konala dobro. Ale když začneme mluvit o Spojených státech jako o instituci, jde skutečně o jejich vládu. Okay. So, let's go back to conversation that we had yesterday. Takže vrátíme se ke konverzaci, kterou jsme měli včera. So we spoke about these 3 people, first, second and third angel. Mluvili jsme tedy o těchto 3 lidech, první, druhý a třetí anděl. The consensus in the fellowship here were that the 3 names were Elder Jeff, myself, Elder Tess. Shoda ve zdejším společenství panovala v tom, že tato 3 jména jsou starší Jeff, já a starší Tess. Uvedli jsme data, kdy vznikly a kdy byly rozpoznáni. A ta data se výrazně liší. Teď chci zdůraznit, že nezastávám názoru, že to, co je nyní na tabuli, je správné. Že já jsem druhý a Tess je třetí anděl. Stojím si za tím, že Jeff byl první. Pokud by někdo podal jiné vysvětlení druhého a třetího, byl bych ochotný tomu vyslechnout. Takže včera se mě někdo zeptal na konci schůzky. A řekl ten člověk, vím, co bylo Jeffovo poselství a vím, co bylo Tessino poselství. A oni se zeptali, jaké bylo vaše poselství. Tak jsem řekla, že se zeptám lidí tady, vás. Takže pokud Jeff je první anděl, jaké je jeho poselství? Jaké bylo jeho poselství?
what I suggest you would do was mentally go back to Revelation 14, remember the words, and try to dovetail or connect those words from Revelation with what his message was. Navrhoval jsem, abyste se v duchu vrátili ke Zjevení 14, vzpomněli se na ta slova a pokusili se propojit nebo spojit tato slova se zjevením. S tím, jaké bylo jeho poselství. Tak. Somebody? Někdo? Erika. So Erica said 25:20. Takže Erika řekla 25:20. So Erica, if it's the Takže Eriko, 25:20, jestli je to 25:20, chceš něco říci? if it's the 25:20, Pokud je to 25:20, when did he begin speaking about the 25:20? kdy začal mluvit o 25:20? Anybody help her? Pomůže jí někdo? You've got to speak louder. Musíte mluvit Heard hlasitěji? someone say something. Slyšel jsem, že někdo něco řekl. I'm going to go with No, I remember Dewey started that. Jeff just took it further and he accepted that. That was later just before 2000. I'm going to go with 2005. Takže půjdeme s rokem 2005. So it couldn't be that. Takže to nemohlo být ono, protože je to trochu pozdě. Anyone else? Ještě někdo? So I'll read out the first angel. Takže já přečtu prvního anděla. Fear God, Bojte se Boha, give glory to God, vzdejte slávu Bohu, for the hour of judgment is come. neboť přišla hodina soudu. Je to čas konce? It's the time of the end. Je to čas konce? That's the statement, yes? To bylo to tvrzení, ano? Ano? So it's a message about the Sunday law. Takže je to poselství o nedělním zákoně. Je to čas konce, doslova to znamená, že nastal čas. Dobře? Tina? Tina? Chystám se říci to samé. V podstatě ukázal, že v roce 1989 So he showed that nastal čas 1989 konce, is the time of takže the end. ukázal, že rok 1989 je čas konce s časopisem Čas konce a ukázal, že žijeme v poslední generaci. And we are the final generation. A my jsme poslední generace. Jen jsem zopakoval to, co jste právě řekla. Dobře. Kde vidíte čas? Čas konce. In Revelation 14:7. Zde ve Zjevení 14:7. Sorry? No, in Revelation 14:7. Ne, ve Zjevení 14:7. Both of you mentioned time of the end. Where do you see time? Oba jste zmínili čas konce. Kde vidíte čas? Oh, you want to read it for you? A můžete to pro nás přečíst znova? A chcete, abych vám to přečetl znova? Já to přečtu to. Sorry? Where's the time of the end? Kde je čas konce? Can't be judgment. Říká se, že přišla hodina jeho soudu. To nemůže být soud. Soud je čas konce? Hour? Hodina? Hodina je čas, že? So you're going to do hour. Takže chcete udělat hodinu. Všichni jste v pohodě s hodinou? Yep. Ano? Okay. Dobře. Nothing else? Nic jiného? I would have gone with come. Já bych si vzal slovo pojít. No, přijít. I'm okay with either one? Přišla. Yeah. Přišla znamená, že je to přítomný čas. Ano. Because the hour of judgment could Jo, be protože anywhere. hodina soudu může být kdekoliv, ale pokud říkáme, že čas konce, Seems to me that it's saying it's now. zdá se mi, že to říká, že je to teď. Okay? So we'll say hour is now. Dobře, takže řekněme, že ta hodina je teď. Bojíte se Boha? Means what? To znamená co? Justina, fear God. Bát se Boha? Co to znamená, Justina?
What's that? Musíš změnit své jednání. Takže bát se Boha znamená něco s tím dělat. Everybody okay with that? Všichni s tím souhlasí? Is it respect Je to respekt or scared? nebo strach? Shafika? Strach. Scared? Strach? Respect? Respekt? You said respect. Řekla jste respekt? And they're saying scared Takže over there. vy tady říkáte respekt a oni tamhle říkají strach. Obojí? Okay? Dobře? Give glory to God? Vzdejte slávu Bohu? What's that? Co je to? Rád bych věřil tomu, že to souvisí s jeho správným uctíváním. Možná to neděláte správně? Worship God in the correct way. Uctívat Boha správným způsobem. Change your behavior. Změňte své chování. Yep. Ano? So, fear God, Takže se bojte Boha, be afraid of your current behavior and give God some respect. bojte se svého současného chování a vzdejte Bohu úctu. Give glory to God, change your behavior. Vzdejte Bohu slávu, změňte své Because chování, it's judgment. protože je to soud. What's the judgment? Co je to soud? Is that Sunday law? Je to nedělní zákon? I can't hear you. Neslyším tě? So it's not Sunday law. Takže to není nedělní zákon. That's what you said? Je to, co jste říkala? Ano, dobře, takže to není nedělní zákon. Of humanity. Je to soud nad lidstvem. And that judgment has now come. A ten soud nyní přišel. And then it says, worship him that made heaven and earth, the sea and the fountains of water. What's that? A tak se tam říká, uctívejte toho, který stvořil nebe a zemi, moře a vodní prameny. Co to je? Any thoughts? Nějaké myšlenky? Come on, we're supposed to be experts on this. No tak, máme na to být odborníci. I thought you were going to help me out. Myslel jsem, že mi pomůžete. Go. Sabbath. Sabat? It's Sabbath. Everybody okay with that? Je to sabat? Go Všichni s tím go jsou v straight pohodě? back to Sabbath. Takže vás to vrátí zpět k So how do sabatu, you k glorify sobotě. God? Jak tedy oslavujete Boha? By keeping the Sabbath. Zachováváním soboty. And the opposite of Sabbath? A opakem soboty Sunday. je neděle. So you got the Sunday law message all built into this verse. Takže v tomto verši máte zabudované poselství nedělního zákona. So I want us to see, Takže chci, abyste viděli, we've got abychom viděli, we've got time at the end. že máme čas konce, We've got fear. máme strach, We've got change behavior. máme změnu chování, We've got judgment. máme soud And we've got Sunday law, Sabbath. a máme nedělní zákon, sobotu. Anything else? Ještě něco? So I want us to see that when you look at the evidence of his ministry, Elder Jeff's Takže ministry, chci, abychom viděli, že když se podíváte na důkazy jeho služby, staršího Jeffa služby, it meets all the criteria of the first angel. plňuje všechna kritéria prvního anděla. Opravdu dobře. And if you look at the words, you know that the first angel, the message must still be enforced today. A když se podíváte na ta slova, vidíte, že první anděl, poselství, musí být prosazováno i dnes. Because the message marks the beginning, which Protože he to- said was the time of the end, and the whole period that brings you to judgment.
Protože to poselství označuje začátek, o kterém jste řekli, že je to doba konce a celé to období, které vás přivádí k soudu. Jsme s tím všichni srozuměni? V pohodě? Druhý anděl. Druhý anděl říká, Babylon padlo to velké město, protože dalo všem národům pít víno hněvu svého smilstva. Co je to tedy Babylon? Nikdo neví? Tak vzadu. Napodobenina. Babylon, napodobenina. Dobře. Babylon is confusion. Babylon je zmatek. Good. Dobře. Sometimes I wonder if we're confused. Někdy si říkáme, jestli my nejsme zmatení. I get confused a lot. Abych byl upřímný, jsem zmatený často. Okay, anything else? Tina? Ještě něco? Tina? The United States. Spojené státy. They're a counterfeit. They're confused. Jsou napodobeninou, jsou zmatení? Okay, USA. Ne, ale jsou Babylonem. Dobře, USA. SDA, Seventh Adventist Church. Církev adventistů 7. dne. Je Babylon, dobře. Go ahead. False doctrines. Falešné učení. Anyone else? Ještě někdo? The Protestant churches in America. Protestantské církve v Americe. Ale ne v Číně. Nebo v Rusku. Jenom ty americké. Okay? So, if you go to Daniel 2, that's where you're going to find Babylon. Dobře, takže když se podíváte do knihy Daniel 2, najdete tam Babylon. Babylon je hlava. You go to Media, Persia, Greece, all the way down. Půjdete do Medopersie, Řecka až dolů. So when you get to the very bottom, takže až se dostanete úplně dolů, the feet and toes of iron and clay, nohy a prsty ze železa a hlíny. What's that? Co to je? Is that Babylon? Je to Babylon? Yeah, Russell said yes. Russell řekla ano. Really okay with that? Vyhovuje to všem? Yeah. Ano. So we've done plenty of studies in the movement to demonstrate and show that. Takže můžeme vnutí, jsme provedli spousty studií, které to dokazují a ukazují. Because Nebuchadnezzar wants a statue of gold, which is all Babylon. Protože Nabukadnezar chce sochu ze zlata, což je celý Babylon. And does he get what he wants? A dostane to, co chce? Russell? Yes. Ano. He gets what he wants. Dostane, co chce. But the real statue isn't all gold, but it is all Babylon. Ale skutečná socha není celá ze zlata, ale je to celý Babylon. Everybody okay with that? Všichni s tím souhlasí? So all we need to work out is what if you want to go chronologically, say we're in the toes. Takže jediné, co potřebujeme vyřešit, je to, co pokud chceme jít chronologicky, řekněme, if there are 10 of them, what do the toes of iron and clay, že jsme v we'll go with Daniel 2, what do the feet and toes of iron and clay look like at the end of the world? What are they? Řekněme, že jsme v prstech. Co dělá těch 10, pokud jich je 10? Co dělají prsty ze železa a hlíny? Řekněme, že budeme vycházet z Daniela 2. Co znamenají nohy a prsty ze železa a hlízy? Jak vypadají na konci světa? Rozdělená království. Když říkáš rozdělená, kdo jsou ta království a o co jsou rozdělená? Okay.
Dobře, aha, takže jsou to prostě oddělená království, takže Babylon jsou oddělená království na konci světa? Ano? Takže když říkáš rozdělená, often we use the word divided to mean there's some division or disagreement between us. You're not saying that? Často používáme slovo rozdělená ve smyslu, že mezi námi existuje nějaké rozdělení nebo neshoda. Vy to neříkáte, vy nemyslíte to tímto rozdělený. Takže já budu používat slovo roztříštěný. So now we have a fragmented kingdom. Takže teď máme roztříštěné království. Anything else? Ještě něco? And all those fragments all as an entity is Babylon. A všechny ty fragmenty, všechny jako celek, to je Babylon. Železo a hlína? Church and state? Církev a stát? So this angel has to tell you something about church and state. Takže ten anděl vám musí něco říci o církvi a státu. And what's the new word for church? A jaké je nové slovo pro církev? Culture. Kultura. I tricked you there. Tady jsem tě napálil. Because we were taught that it's no longer religion, it's now culture. Protože nás učili, že už to není náboženství, ale kultura. And I just funneled you into accepting that church and culture are the same thing. A já jsem vás právě nalákal, abyste přijal, že církev a kultura je to též. Okay? So state is what? Dobře, takže stát je co? Instituce. We'll call it government. Budeme tomu říkat vláda. So, Cobus, if you said that state is institution, takže Kobuse, když jsi řekl, že stát je instituce, what is culture? co je kultura? Is that an institution? Je to instituce? Kultura je vaše náboženství? Sure, but is that an institution? Jistě, ale je to instituce? Yes. So ano. I just want to make the point that they're both institutions still. Takže chci poukázat na to, že obojí jsou teda institucí. Okay, so we've at a very high level defined Babylon. Dobře, takže jsme na velmi vysoké úrovni definovali Babylon. It's a fragmented kingdom. Je to fragmentované království. And Tina's already said it's the United States. A Tina už řekla, že jsou to Spojené státy. Anyone else? Ještě někdo? Okay, we'll go with Tina then. Dobře, So takže Tina, půjdeme s Tinou tedy. Babylon is the USA. Takže Tino, řekla jsi, že Babylon jsou Spojené státy americké. Someone earlier said we should go to Daniel 11, I think someone said that. Dobře, takže někdo předtím řekl, že bychom měli jít do Daniela 11. Myslím, že to někdo říkal. Takže když půjdeme do Daniela 11 a řekneme, že půjdeme do verše 40, říká se tam král severu. Takže kdo jsou ti severané? Kdo to je? Sever. If you run the kingdom of the north through inspiration, takže když proženete království severu inspirací, kdo to je? You don't know? Anyone help her? Neznáte nikoho? Pomůže jí někdo? Sorry? Rome? Řím? Sorry? It's Babylon. Babylon, je to Babylon. Right, go into the Old Testament and you type the word north. So the people from the north and they come and do something and it's Babylon. Jděte do Starého zákona a zadejte slovo sever. Lidé ze severu. A přijdou a něco udělají a je to Babylon. Důvod, proč lidé říkají Řím,
vychází z toho, co jsme řekli dříve. Že je to čtvrté království sochy a je to Babylon. Okay, so that's Babylon. Dobře, tak to byl Babylon. So the king of the north is the king of Babylon. Takže král severu je babylonský král. A babylonský král ve 41. verši udělá co? Pokračujte. Just give her a chance and then. Dejte jí šanci a pak. It's going to take over what? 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 What country is that? So the king of Babylon is going to take over or control the United States. Takže babylonský král se chystá ovládnout nebo kontrolovat Spojené státy. Didn't you say that? Neřekla jste to právě teď? Okay. Jen říkám, že Spojené státy jsou populární a tak Babylon můžeme vidět Babylon jako slavnou zemi. Dobře, takže to bude ten, který svrhne. Dobře? Je to král severu a král jihu. Odstraní krále jihu. Dobře, takže to je 40. verš. Co se stane s Amerikou? Okay, I just want to make the point about America being Babylon. Chci jen poukázat na tu pointu, že Amerika je Babylon. I'm not saying you're wrong. Neříkám, že se mýlíte. But if you're going to say that, you have to understand what verse 41 is saying. Ale pokud to chcete říct, musíte pochopit, co říká verš 41. Because it says the king of Babylon. Protože říká, že babylonský král is now going to take control of the United States. Nyní převezme vládu nad Spojenými státy. A rough reading of that. Hrubé čtení toho textu. So logically it doesn't seem that the United States would be Babylon. Logicky se tedy nezdá, že by Spojené státy byly v takovém případě Babylonem. Overcome that hurdle in verse 41 to make your point. Takže musíte překonat tuto překážku ve 41. verši. Everybody understand that? Rozumíte tomu všichni? Russell, can you do Dobře? that? Not asking you to Russell, do it. Can you do that? můžeš to udělat? Neptám se, abys to udělala, ale byla by si schopná, dokážeš to? Okay, we'll take that as a yes. Dobře, budu to brát jako ano. So, is Babylon only the United States? Takže Babylon je pouze, jsou to pouze Spojené státy? Oh, they disagree. A oni nesouhlasí? Co jiného to je? Is United States part of Babylon? Dovolte mi položit jinou otázku. Jsou Spojené státy součástí Babylonu? Takže teď budete muset odpovědět na stejnou otázku, na kterou teď musíte odpovědět vy. Je to tak, Justina? Musíš vysvětlit, jak může Babylon ovládnout Spojené státy, když Spojené státy už Babylonem jsou. Okay. Who else is Babylon? Dobře, kdo další je Babylon? Yes. Ano? The kingdoms of the world. Království světa. All of them. Všechna. The whole world. Celý svět. Let's call it the United Nations. Říkejme tomu Spojené národy. Yeah? Is the United Nations Babylon? Ano, jsou Spojené národy Babylonem? Someone else had their hand up? Někdo jiný měl ruku nahoře? Yes? Ano? Myslím, že je to systém uctívání. And what system of worship is that? A jaký systém uctívání to je? But each of those countries have different worships. Ale každá z těchto zemí má jiné uctívání. Different religions. Jiné náboženství.
Is that the confusion? Je to ten zmatek? False worship. Any kind of Falešné worship if it's false. uctívání. Jakýkoliv druh uctívání, pokud je falešný? Yeah? Ano? Russell, you happy to make the United Nations Babylon? Rusel, chcete udělat ze Spojených států Okay, so tell me besides Babylon America. z té organizace? Ne? Dobře, tak mi řekněte, kromě Ameriky. Sorry? Papacy. Pardon? Papežství. So we've got the papacy, Takže we've got máme America. papežství, máme Ameriku. Do you agree with the papacy? Souhlasíte s papežstvím? You don't. Ne? Nesouhlasíte? He's talking to you. Tina forgot that bit. Z toho, co je ve 40. verši, říkáme, že je to král severu. Bringing down the Soviet Union. Tina na tuhle část zapomněla. Zapomněla si, že Jan Pavel II. Svrhl Sovětský svaz? Ships, chariots, horsemen is what? Lodě, vozy, jezdci. Co to je? Anybody? Někdo? Who was it? Kdo to byl? That was the United States. To byly Spojené státy. The military and economic strength of the King of the North. Vojenská a ekonomická síla krále severu. Okay, so I've got USA. Dobře, takže máme Spojené I've got the státy papacy. a máme papežství. Anything else? Ještě něco? South Africa? Jižní Afrika? Are you righteous? A nebo jste spravedliví? Do you want to put South Africa down? Chceš tam napsat tu Jižní Afriku? Nebo nejsou součástí Babylonu? Ano, Eriko? Ano? Yes? Ano? Erica? Pokud jste součástí Spojených národů, pak... A to bylo řečeno, pokud tedy, že Spojené národy jsou Babylon, pak Jižní Afrika je do něj velmi zahrnuta. you said, Dobře, just for the record, takže si řekla jen South pro Africa to is part of the nahrávání, UN, že Jižní Afrika je therefore součástí Spojených South Africa národů is a proto part of Babylon. je Jižní Afrika součástí Babylonu. Put your hands up if you think the UN is Babylon. Zvedněte ruce, jestli si myslíte, že Spojené národy jsou Because the UN Babylonem, covers the whole world. protože Spojené every národy country, we'll say every pokrývají country. celý svět, téměř všechny země, řekněme každou zemi. So is the UN Babylon? Takže jsou Spojené národy Babylonem? No. Ne. I thought you just said it was. Myslela jsem, že si právě řekla, že ano. Jak tomu rozumím já, celá socha je král severu. Statue of Daniel 2 is the king of the Takže north. socha Daniel 2 je král severu? Oh, he has to translate. On musí přeložit. Statue of Daniel 2 is the king of the north. Je socha Daniel 2, je to král severu? Celá socha je to, co postihne boží lid. Co udělá? Force, you say. Říkáte, že se chystá přinutit? Přinutí boží lid, to je náš nepřítel. I know, you just got to let me do it in English so it can get recorded. Mě to musíš nechat udělat v angličtině, aby se to nahrálo. Takže mluví ona, já mluvím a pak ty mluvíš. Říkáte síla nebo stojí před sílou? I want your words, not hers. Já chci vaše slova, ne její. Je to to, co se stane nám. Co se stane? So the statue is Socha. going to do something to us. Takže ta socha nám něco udělá? Dobře. How does that help with the UN? Jak nám to pomůže se Spojenými národy? Okay, so you've said that the UN is A Babylon. Spojené státy tu sochu vytvořila. Takže, dobře, takže jsi řekla, že Spojené státy jsou Babylon. Anybody who's opposed to that?
Takže kdokoliv je proti tomu, dejte mi argument, že Spojené národy nejsou Babylonem. Chcete se tomu vyjádřit? Ano? Za vámi? I don't understand your question. Nerozumím vaší otázce. Verse 7 is speaking Verš 7 mluví o the end of tom, the world is coming and you're going to be judged, so you need to prepare for that. že se blíží konec světa a vy budete souzeni, takže se na to musíte And připravit. the second says Babylon is fallen. Pak druhý verš říká, že Babylon padl. And I just asked what Babylon was. A já jsem se právě ptal, co je to Babylon. And we went back to Daniel to try to understand what Babylon was. A my jsme se vrátili k Danielovi, abychom pochopili, And it seemed to be se pokusili pochopit, co to byl Babylon. A zdálo se, že to byla království, countries. země. And then there was this church and state element to it. Tak tam byl ten církevní a státní prvek k tomu. So that's a short summary of what we said. So what's your question? Takže je to stručné shrnutí toho, co jsme řekli. Takže jaká je vaše otázka? So to understand verse 8, you need to go back to verse 7. Abychom pochopili 8. verš, musíme se vrátit k 7. verši. To je to, co bylo právě řečeno, co právě řekla. Tell me what you think we've done wrong. Řekněte mi, co jsme podle vás udělali špatně. Pokud 7. verš mluví o době konce a bázni Boží a pak 8. verš říká, že ten Babylon podle Daniela skutečně padl, to nám pomůže pochopit, co říká 8. verš. Takže jsi řekl, že musíme jít k Danielovi, abychom pochopili 8. verš. Je to tak? Je to to, co jsi říkal? Myslím, že to jsme udělali. Měli jsme slovo Babylon a řekli jsme, kde najdeme Babylon. Našli jsme ho v Danielovi. And we used the book of Daniel to define that Babylon at the end of the world is feet and toes of iron and clay. Pomocí knihy Daniel jsme definovali, že Babylon na konci světa jsou nohy a prsty ze železa a hlíny. Zdá se mi, že jsme udělali to, o co jste nás žádal. Dobře, pokračujte. I want to talk about the United Nations, if that's okay. On řekl, nechci mluvit o Spojených národech. Chci mluvit o Spojených národech, jestli to nevadí. Pokud je vaše otázka součástí tohoto, pak pokračujte. Dobře, takže to je to, co chcete říci, že to je součástí Babylonu. Drak, šelma, falešný prorok. Takže chcete udělat ze Spojených národů draka, ano? Ano. Jaká je definice draka? No, you've already said that, so I'm asking, tell me what a dragon is. Myslím, že to má... Ne, to už jste řekl. Tak se ptám, řekni mi, co je to drak. Co dělají draci? Ten drak pronásleduje, takže pokračujeme ve vaší logice, takže Spojené národy jste řekli, že je to drak. A řekli si, že drak pronásleduje. Co ještě? Možná nic jiného, pokud nic jiného nemáte. Takže pronásledují, ano, takže pronásledovalo papežství.
Doesn't matter using them. Did the papacy persecute? Pronásledovalo Does the papacy papežství? persecute today? Pronásleduje papežství i dnes? No? Ne? Doesn't persecute women? Nepronásleduje ženy? Doesn't make them dress up in black clothes and do funny things? Nenutí je oblékat se do černých šatů a dělat směšné věci? Yeah, I could make much stronger arguments. Jo, mohla Erica bych could, uvést I'm sure. mnohem silnější argumenty. Erika by určitě mohla. Jsem si jistý. United States. Spojené státy, aha, promiňte? Did United States persecute? Pronásledovali Spojené Did it státy? persecute? Pronásledovali? Did it steal half of Mexico? Ukradli půlku Mexika? Does it persecute now? Pronásledují teď? Yep, we heard that yesterday. Where it Ano. bombed Iraq into 1 century back or something. Včera jsme slyšeli, že bombardovali Irák jako v jednom století zpátky, nebo tak něco, jo? Of Babylon, Takže trojí prvky false Babylonu. prophet we know does. Falešný prorok, víme, že Dances the dance of death. to dělá, tančí ten tanec smrti. We know the beast does. Víme, že to dělá šelma. Okay, so that's USA, papacy. Now the UN. Dobře, takže to jsou Spojené státy americké, papežství a nyní Spojené národy. Co dělají? Dělají Spojené národy v tomto pronásledování. Koho pronásledují? So that means you don't know any evidence of it. To znamená, že o tom nemáte žádné důkazy. So the Declaration of Human Rights Takže deklarace lidských práv was created by the UN. byly vytvořeny Spojenými národy. And they put that document into practice. Oni uvádí tento dokument do praxe. In your opinion? Ve vašem názoru. Yes, no. You're not Ano, sure. ne? Nejste si jistý? Do they put the Declaration of Human Rights into practice? Uvádějí deklaraci lidských práv do praxe? They try to. I'm not saying they're perfect, Ano, but they snaží try se o to. to, neříkám, že jsou dokonalí, ale snaží se. When they vote, Když hlasují, South Africa being like a second-rate country je compared to Africká republika ve srovnání the Netherlands. s Nizozemskem. Does the Netherlands get more voting power than South Africa? Jako země druhé kategorie má Nizozemsko větší hlasovací právo než Jihoafrická republika? I think they just have one vote each. Myslím, že mají jen So they po put jednom into practice hlasu. equality. Takže uvádějí do praxe rovnost. So a powerful nation like the richest nation in the world, Takže silný národ, jako nejbohatší národ na světě, podle toho, jak počítáte, Norway, Norsko gets the same vote má stejný hlas as one of the poorest countries. jako jedna z nejchudších zemí. I don't know what's a poor country in Africa. Nevím, jaká je chudá země v Africe, jaká je ta nejchudší. We don't want to say? Nechcete to říci? I don't know. Dobře, nevím. So when they get the same vote, Takže dostanou stejný they put into hlas. practice what they believe. Takže oni uvádí do praxe tomu, čemu věří. The more you look, the more you realize that the UN isn't really a persecuting power. Čím více člověk dívá, tím více si uvědomuje, že Spojené národy ve skutečnosti nepronásledují. Není to pronásledující mocnost. Ještě někdo? Yes, go. Ano? If I listen to everything we're saying now, Když poslouchám vše, co teď říkáme, řekl bych, that says Babylon že Babylon is a worldwide system, je celosvětovým systémem, institution, je celosvětový systém, vláda nebo Sorry, instituce. I got so enthralled with what you're saying. Aha, počkejte tam, promiňte. If we follow through with what we've Jsem just tak said, uchvácen tím, co říkáte, takže pokud se budeme řídit then tím, co jsme Babylon právě řekli, is pak a Babylon worldwide je celosvětová organization or establishment. celosvětová organizace nebo zařízení. Miss anything? Přehlédl jsem něco? to
Ten měl pečovat o blaho lidí, ale ve skutečnosti to dělá pravý opak. Takže tam můžete zahrnout všechny různé části papežství, Spojené státy americké, Spojené národy, protože to je stělesněné z všeho. Takže tam můžete zahrnout všechno, protože to je stělesnění celé té myšlenky. Takže když se po nás chce, abychom vyšli z Babylonu, znamená to, že musíme vyjít ze systému, který vlastně teď nedohlíží na dobro lidí, ale vlastně se teď obrátil proti lidem. Takže když vycházíme z Babylonu, musíme vyjít z toho systému, který se o nás měl starat, ale teď se o nás nestará. Dobře, takže chci se znovu zaměřit na Spojené národy. Takže Russell říká, že Spojené národy není Babylon, protože představuje něco dobrého a snaží se to realizovat. Protože představuje něco dobrého a snaží se to realizovat. Snaží se to realizovat dobro. Takže, když uvažíte to, co jste právě řekl, a co řekl Kobus těsně před vámi, řekl, že všechny tyto vlády byly vytvořeny, aby to dělali. Ale ztratili směr. Stali se ztroskotanci, chcete-li to takto říci. Skutky 27 definují konkrétní bod ztroskotání. Ale když se podíváte, můžete vidět postupné kroky, které k tomu vedly. Takže si musíme položit otázku. Tato organizace, Spojené národy, která byla stvořena, aby konala dobro, changed its role and is now purposed to do bad. Změnila nyní svou roli a je nyní určena k tomu, aby konala zlo. Měli bychom ji uvést do působnosti Babylonu. Takže pokračujte ve vaší myšlence. To, co vidíme v historii Spojených národů, je jako příklad. Pokaždé, když Spojené státy americké chtějí udělat něco špatného, tak vlastně nejspíš řeknou, že nebudou poslouchat, co máte na srdci jako Spojené státy, Spojené národy. Pak se jim bude líbit právě to. Upřednostní pravděpodobně svou zahraniční politiku, své myšlenky před myšlenkami Spojených národů. Takže když shrnu, co jsi řekl, řekněme, jestli to je správně, že Spojené národy jsou často v konfliktu se Spojenými státy. Když Spojené státy chtějí udělat něco špatného, Spojené národy se to snaží zablokovat. A to i v případě, že Spojené státy nehodlají poslechnout. So do you think that the United Nations is still fulfilling its charter for which it was created? Takže si myslíte, že Spojené národy stále plní svou chartu, pro kterou byly vytvořeny, aby konali dobro, i když ji nikdo neposlouchá? Yes? Ano? Okay. Dobře. Eriko? Někdy si myslím, že člověk, který podle něčeho nejedná, je stejně vinen tím hříchem, jako ten, kdo ten hřích udělal. Hřích z opomenutí, o kterém mluvíš,
Pokračujte. Za tento hřích budu účtovat Spojeným národům, protože jestli chcete důkaz, že nedělají svou práci, tak se stačí podívat do Gazy a Izraele. Dobře, takže protože Spojené národy nedělají svou práci, hřích opomenutí, jsou vinni, což je řadí do Babylonu. To jsou ty kroky, kterými jsi prošla? Chce s tím někdo nesouhlasit? Nebo souhlasit? Souhlasíte s tím nebo nesouhlasíte, Milton? Dobře. Dobře, takže Milton má jiný pohled na věc. Takže Spojené národy jsou omezeny v tom, co mohou dělat při provádění politiky. Protože všechny tyto země musí spolupracovat, aby to, co mají společné Spojené národy udělat, bylo úspěšné. Takže úspěch nebo chráněné prvky Organizace spojených národů jsou právě ty prvky, které brání tomu, aby byla schopná něco udělat. Diktátoři mohou něco dokázat. As soon as you have a government that has different elements that all have equal power, jakmile máte vládu, která má různé prvky, jež mají všechny stejnou moc a všechny mají své vlastní perspektivy, je velmi obtížné něco udělat. Takže kdybychom měli Spojené národy a chtěli, aby něco dokázali, museli byste některým zemím dát větší moc než jiným zemím. A to by bylo v rozporu se samotnou podstatou Spojených národů. Takže jakmile začnete říkat jedna osoba, jedna země, jeden hlas, mašinérie se prostě zastaví. By definition, the United Nations is powerless to take action in many things. Z definice jsou tedy Spojené národy v mnoha věcech bezmocná. But that doesn't make it bad. Ale to neznamená, že jsou špatné. So in our movement, takže v našem hnutí people say when you're going to change the vowels or when you're going to make this decision. Lidé říkají, kdy změníte sliby nebo kdy učiníte toto rozhodnutí. A já říkám, že kdyby to bylo jen na mě, tak to uděláme zítra. Ale jakmile máte výbor, a necháte každého, aby měl svůj vlastní názor a svůj vlastní rovnocenný hlas, nic se neděje. Je to problém demokracie. Je to její slabina, ne její selhání, myslím. Dobře, takže chci navrhnout, nedělám z toho žádnou silnou podstatu, představu. Nemyslím si, že Spojené národy splňují kritéria toho, že jsou součástí Babylonu. Mají mnoho chyb a slabin. Jednou z nich je Rada bezpečnosti.
Protože vznik Rady bezpečnosti, ať už byl důvod jakýkoliv, se zdá být velmi nedemokratický. Dobře, takže se vrátíme k naší otázce. Babylon, církev a stát. Máme Spojené státy americké, máme papežství. Let's put the countries of the world. Postavme země světa tak, Put them that way and don't identify the UN specifically. Abychom je takto postavili a neoznačíme konkrétně Spojené národy. It says that all of this Říká se tam, že to všechno is fallen. padlo. It doubles down on it. Fallen is fallen. Zdvojnásobuje to. Padlo. Which means it's Nebo je padlý. At its worst. Což znamená, že je to úplně nejhorší. Pak se říká, že velké město, because she made all nations drink of the wine of the wrath of her fornication. Protože dalo všem národům pít víno hněvu svého milstva. So Babylon is the great city. Takže Babylon je to velké město. Does that help anything? Pomůže to něčemu? Who's the great city? Kdo je to velké město? We know it's Babylon, but Víme, že je to Babylon, ale any other thoughts? nějaké další myšlenky? She made all nations drink of the wine of the wrath of her fornication. Dala pít všem národům víno hněvu svého smilstva. So what's that saying? What's that doing? Tak co to říká? Co to dělá? How many parties do we have? Kolik stran máte? She? Ona? Shafika? She and them. Ona a oni? So Dva? who are the them? Kdo jsou tedy oni? Shafika, who's the them? Šavito, kdo jsou oni? The nations. Národy. We've just said countries. That's nations. Právě jsme řekli země, to jsou So národy. technically the nations are not Babylon. Takže technicky vzato národy nejsou Babylon. Because Babylon is making them do something. Protože Babylon je k něčemu nutí. Wherever the Rhine is, or wherever the wrath is, we're not sure. Ať už je to kdekoliv, kde je Rým nebo cokoliv. So we have to be careful how we deal with verse Co je 8. hněv, nejsem si jistý, takže musíme být opatrní, jak zacházíme s When we start 8. trying veršem, to break this down. když se to začneme snažit rozebrat. So let's just try to simplify it, which may not be 100% accurate. Pokusme se to tedy zjednodušit, což nemusí být 100% přesně. Babylon was this church-state organization back in Nebuchadnezzar's day. Babylon byl touto církevní státní organizací už v Nabukadnezarově době. It went all through history and comes to the very end. Procházelo to celými dějinami a dochází to až k samotnému konci. Now what Babylon is going to do A teď se Babylon chystá is that she's going to make the nations drink. udělat to, že bude národy opíjet. Are we all okay with that? Jsme s tím všichni srozuměni? So Babylon V seems to pohodě? be different to the nations. Zdá se tedy, že Babylon je jiný než národy. So is the USA a nation? Jsou tedy Spojené státy americké národem? And it doesn't look like it's part of Babylon. Nezdá se, že by byly součástí It's made Babylonu. drunk. Opíjí je opilý, relationship with Babylon. jde o nějaký vztah k The Babylonu, verse seems to distinguish between the two. ale zdá se, že ten verš mezi nimi rozlišuje. Okay, so the question is, Dobře, takže ta did I otázka ever zní, teach any of all of this stuff? učil jsem někdy něco z tohoto Did I všeho? teach this? Učil jsem to? Have I got some message that explains all about the church-state relationship and who Babylon is? Mám nějaké poselství, které vysvětluje vše o vztahu církve, státu a o tom,
Kdo je Babylon? That I've explained Daniel 2, Revelation 17. Že jsem vysvětlil Daniela 2, Zjevení 17. Aha. So, I can't see the person who asked me the question. Takže nevidím toho člověka, který mi položil tu otázku. Maybe I am the second angel then, according to this definition. Takže možná jsem tedy podle této definice druhý anděl. That I've explained who and what Babylon is. Že jsem vysvětlil, kdo a co je Babylon. Because you need to do that to define what its fall is. Protože to potřebujete k tomu, abyste definovali, jaký je pád. Erika? Právě jsi to udělal. Právě jsi mi pomohla. Tady byl smatek v tom, co všechno je, a vy jste nám právě začal pomáhat vidět, jaké věci vidíme. Abyste otevřel, abychom viděli, že naše myšlení není vždy správné a že tak to má být. Amen. Dobře, takže jsme se zabývali prvním a druhým andělem, Rusel. Nevím, jestli budu mít pravdu. Jako jsme si zvykli říkat, že na poselství druhého anděla, což znamená oslovení špatné entity, jsme si zvykli také kontrastovat, že když kontrastujeme, je tam něco dobrého. Takže, když jsme si zvykli v minulosti, když jsme studovali druhé andělské poselství, říkali jsme, že když je tam negativní část poselství, musí tam být i pozitivní část. Aha, dobře, to chápu. Takže pokud druhý anděl bude mluvit o této entitě, která je padlá, zdá se rozumné, že tentýž anděl bude mluvit o entitě, která je vzkříšená. Russell to tak nevyjádřil. Řekl, že musí existovat poselství o spravedlnosti. Ano, pokud jde o tu část spravedlnosti, myslím, že jste byl důsledný, když jste mluvil o možná spravedlnosti z víry. Dobře, to se mi líbí. Takže Russell řekl, že jsem důsledně mluvil o tématu spravedlnosti z víry, ospravedlnění z víry. Dobře, teď se cítím mnohem spokojenější. Včera jsem nemohl odpovědět na otázku svého přítele. Dobře, 2 body. Erika, Kobus a pak uzavřeme. Myslím, že pokud vezmeme slovo Babylon jako zmatek, to, co jste do hnutí přinesl, je metodologie. To se mi líbí. Takže druhý anděl by se postavil na odpor nebo bojoval proti zmatku a přinesl by nějakou logiku, strukturu, které říkáme metodologie. Líbí se mi tato myšlenka, Kobus? Takže Kobus se podívá na nedělní zákon. So in 2012 to 14, when we were directed to the Sunday law. Takže v letech 2012 a 2014 everything that we've just spoken about in this verse conversation is all related to the Sunday law. Všechno, o čem jsme tedy mluvili, je součástí tématu a studiu nedělního zákona. Takže chtěl bych všem poděkovat. Užil jsem si tyto ranní studie, doufám, že vy také. Pojďme uzavřít modlitbou.